Máte první výhru s nulou vzadu, jaký je to pocit? Tak hlavně pro Pepi si asi dobrý pocit, pro nás taky, že jsme konečně zapracovali na té obraně a nedostali jsme ani gól, takže myslím, že to jde dobrým směrem a nesmíme už se na hovoří nechat pokračovat dál. My jsme dostávali hodně gólů, ale poslední tři zápasy, před třema zápasama jsme se trošku sedli s bekama a museli jsme něco změnit, protože jsme byli nejhůř bránící tým. A něco jsme si k tomu řekli a myslím si, že to je znát a za ty tři zápasy jsme se hodně zlepšili a doufám, že to ještě bude pokračovat. Ještě tam samozřejmě něco je, ale už je to trošku lepší, už si trošku zrozumíme v tom. První třetina se nám hodně vyvedla, že jsme se dostali do toho vedení, ale věděli jsme, že určitě u nich v kabině bude nějaký vítr, že se řve a budou po nás víc chodit a tak dále. Takže jsme se připravovali na to, že prostě budou mít rychlejší přístup, budou jej víc napadat a my jsme se s tím dokázali poradit. A pracovali jsme dál. My jsme přečkali ty jejich přesilovky, kdy to hráli pomalu vždycky dvě minuty u nás a nějaký střely tam měli, takže to jsme přečkali, to bylo důležité, to kluci odbránili. A postupem času jsme tu hru začali kontrolovat a věděli jsme, že nesmíme tady dopustit zase nic, co nechceme a odhráli jsme prostě 60 minut a to sebevědomí potom, když už vedete 4-0, tak je to samozřejmě lepší. Vy osobně jste hodně dlouho čekal na ty góly v lize. Champions League se dařilo, v lize ne. Poslední dva zápasy, dva góly, takže už máte pocit, že jste to protrhnul? No, tak možná tak vypadá, uvidíme, jak to půjde dál, ale jsem rád hlavně za vítězství. Jak říkám, teďka hrajeme v té léně, tak si rozumíme, ta kombinace docela vypadá slušně, si myslím, takže ty góly je úplně jedno, kdo to tam dá, ale samozřejmě jsem rád, že mi to tam spadlo a trošku uleva tam je.